Takže čůzám tě další videa tady z VTLS ze serveru 4 a dneska je to druhé video a pro dnešní video mám takové tři věci, které si ukážeme. Takže byly přidány nové skiny z GTA Vice City, takže ty si nějaké koupíme, ukážeme si je. Potom byly přidány vlastně vybírání kontejnerů, co si taky ukážeme. A potom bylo přidáno vlastně takové tikety, které si můžete koupit v obchodech 24/7. A myslím si, že každá z těchto věcí by se vám mohla líbit, protože to dost příjemňuje hraní. Takže myslím, že za začátku bychom si mohli ukázat ty skiny. Já jsem si tady dal rovnou CJ, ať se na to můžeme rovnou podívat. A dáte vlastně /shop, dáte si skiny a můžete si tu vybrat. Je tu těch skinů, dejme tomu nějakých 152, nějakých 140 skinů cca, jo. Nebo nějakých 50 spíš, no. Takže, dneska si ukážu nějakých 10 těch skinů, protože přece jen kdybychom ukázali jeden, tak to je na hovno, takže si koupíme třeba 10, takže dáme třeba jde 28 a nějak si to popíšeme ty skiny. Takže, chci mít všimnout tady nějaký chlápek, ale mám pocit, že to je zrovna ten typek, který ve Vice City měl vlastně tu obrovskou vilu, kterou já jsem třeba GTA Vice City dohral v hodinách na mobilu, takže mám pocit, že to je zrovna ten typek, kterého jsme zabili a potom jsme za něho dostali tu obrovskou vilu. No, nevím, je to takové pofiderné. Takže dáme si teďkom třeba skin 2587. To teda vůbec nevím, co to je za skin. Vypadá dost krutě. Motherfucker, I'm gangster, víš co, takže dost zajímavý skin. Potom bychom si mohli ukázat třeba tenhle ten první, ten vypadá zajímavě, to IDčko. Někdo mi napsal. Nějaký pigin, nazdar. Takže, ten skin celku zajímavě běhá, má to... Připomíná to běh z GTA Vice City, fakt takový ze strany na stranu. Nevědět, že si s tím nice pohrál a že ty skiny jsou prostě tak jako ve Vice City. Zkusíme teď třeba tu 16, tohle to je třetí skin, mám pocit, jo, třetí. Tak tenhle vypadá fakt tvrdě, to je nějaký mafián, bych tak řekl, vypadá to jak nějaký český herec, ale já ty české herce moc neznám. Je to paní nějaký bohatý senior, jo, podle skinu, jo, má nějaké, co to má za boty, vole. Dost gangsta boty, vypadají dost dobře, takže... Tak v celku dost povedený skin. Teďkom bych zkusil třeba úplně ten poslední. Ty pičo, však ta borka má větší ramena jak já, ty vole. Dobře, takže tady máme nějakou... Ty vole, co to je? To je nějaké bugování běhu. Máme tady nějakou borku, která je moc sexy a má červené boty a je fakt nádherná. A vypadá fakt nabušeně, jo. A vypadá fakt dobře, no. I když ty brýle... Zajímavé, takže to bychom měli pátý skin, teďkom zkusíme tady třeba tenhle, šestý. Tak tohle je to nějaká šlapka. Fakt šlapka, jo, vypadá jak šlapka, i když ty kozy jako nic moc, no, jako... Dost rozpixelované. Po cukni vidět nejde, takže, jako... Minus. Tak, jdeme na sedmý skin. Zkusíme třeba tenhle. Tak to už je lepší, i když ty vlasy, jo, jako... No, ten jebak... No, jako, lepší jak nic, no, tak šukatelné, no, víš, jak to chodí. Takže, jdeme na osmý skin a dáme si třeba tady tenhle. A to vypadá hodně zajímavě, akorát, jak já jsem vystupoval z té energie, tak se mi to buglo, zkusím /run 4, to někdy pomáhá. Myslím, že tady by dvě ozíte, takže tu máme menší bug, takže dáme rok. Takže jdeme pokračovat, vlastně ono se to buglo tím, že my jsme vlastně vystoupali z Nergo, jak se nám ten skin změnilo, takže to je vlastně bug celého sampu, to vlastně tady nemůže server, takže dáme na další skin, takže si dáme tady skiny a teď dáme třeba 46, jo, chybí, zbývají nám dva skiny a ten poslední si nechám, kurva, tak to je fakt gangster to, jo jo, motherfucker, fakt dobrý skin, fakt dobrý. No to vypadá jako nějaký savner, jo, takže savneři, kupte si tady tohleto. Takže a teďkom bychom dali nějaký úplně náhodné, zavřu oči a třeba tenhle. O, pičo, tak to je jak já v reálu, vole. Gigantické ruce, trencle, břišáky a brýle, ten má určitě hodně milionů. Takže, to bychom měli skiny, myslím si, že ten poslední je nejlepší, jo, připomíná mi to strašně moc mě v reálu. Ne, tak jako víš co, joke, ego up, víš co. Takže teď si asi budeme ukázat ty kontejnery, které je hodně zajímavá future tady, která je vlastně jenom na VTLS. A je to vlastně tak, že budete tady v LS se v Malholandu, teda v Malholandu, v Downtownu a tady v tomhle oblasti se nachází, tady vám to doporučuji,
hodně kontejnerů, které vybíráte levým altem. Přijdete vlastně ke kontejneru, kterého vlastně teď budem. Pustí se vám taková animace. Když už je ten kontejner vybraný, tak ne. A můžete v něj najít. Ačkoliv zbraně, ač už zbraně nebo cokoliv. Nebo nějaké metamfetaminy nebo něco takového. Vidíš, zase jsem nic nenašel, je to prostě jenom o náhodě. Většinou to je nenašel jste nic, ale někdy se vám může stanout, že vám padne i 5000 metamfetamin a tyhle ty věci. Je to fakt jako future, která se málo vidí a dívejte, jsme třeba získali 1000. Takže myslím si, že je super. Teď jsem třeba našel hamburger. Tady jsou nějaké mouchy jebané. Úplně nesnažím piče, když žeru hamburger a vždycky nějaké jebané mouchy vole přiletí. Tak doporučuji to tady prostě v tom Malholandu hledat, protože jak si můžete všimnout. Je to pod Malholandem a tady je hodně milionářů, proto já mám 8 domů v Malholandu, víš co? Prostě vyplatí se to dělat v tom Malholandu. Takže přijde se tady levý alt. Nenašel si nic a dáme tady poslední. Našel jste 3 granáty, jo vidíš, takže možná i ty granáty, takže nějaká těžká technika je prostě v kontejnerech, když jak to chodí. Ještě tady je takové menší místo, kde jsou vlastně dva, no, tak ještě si ukážeme tady. Protože víš co lepší, jako co kdyby jsme něco dobrého našli. Našli jsme asi 1000, takže dá se na tom vydělat, dá se na tom vydělat. Tak tady jsou ještě dva, no, tak aby se neřeklo. Našel jste nic a teď najdeme 1000 bez tak, našel jste nic. Tak se to zakřik, nevadí, ale jako dá se na tom vydělat, má to nějakých 3000 za 5 minut za jo. Jako není to vůbec nic výdělečného nebo nějak tak, ale hodí se to. A jako další věc si ukážeme vlastně stírací losy, které třeba už jsme tady v Malholandu, které se vlastně tady můžete koupit. Tady v této 24,7 jsou vlastně nějaké ty benzínky nebo obchody většinou. A takže přijdeš do obchodu a dáš si stírací los I'm rich. Můžete si koupit maximálně 5, jo. A jak se ten, jakoby jak se ten los otevře, takže dáš lomeno i, jakoby inventář a dáš stírací losy. A teď jenom mačka space. Nebo počkej, a vlastně může to být buď 3x dolar, což je 150 dolarů, 3x penízek 2000, nebo 3x domeček, což je vlastně bohotelový pokoj. Už tu vidím 3x peníze, takže to budou 2 litry. Profit as fuck. Takže, jak si můžete všimnout, dá se na tom profitovat, myslím si, že to je hodně, hodně zajímavá future, protože má, nebo já si myslím, že žádný server tohle nemá. A je to fakt zajímavé, vidíš, vyhrál jste. Je to fakt o štěstí. A když máte štěstí, tak stírejte losy a hrajte lotery. Teď třeba jo, teď mi to třeba nevyšlo, já si myslím, že kdyby to možná padnou ty 2000, tak jednak 500, jo, si myslím něco okolo toho. Teď třeba taky nic nepadlo, jo, ale vem si, že pořád když máte ty 2000, tak jste pořád profitu v celku dost velkém, takže vidíte, teď třeba zase z nějakých 150 dolarů, takže se nám to vrátilo, perfektní. Teď to bude, mám pocit, vykoupeno. Jo, položka je vyprodána, takže vlastně vy si to můžete koupit jenom jednou a potom budete muset jet na jinou benzínku. A což my teď uděláme, protože přece jen víš co, tak padly na 2 litry, tak přece chceme další prachy, millionaire life, ne? Takže si vezmeš ten rogo, víš co, máš tady sexy skin, ty obrovské ramena, to je masakr. Takže, ale tak tyhle, ta borka s těma ramenama, to byly tyhle, to je celku síla, vám řeknu. Takže vezmeš, hele, už se nám jde nějaký balas. Tak my máme Nero Guillaume, ho přece předejdem. Vezmeš že to tady, takhle to tak střelíš doprava, víš co, jak Formule 1, teda motorka 1, nevím, jak jsem mu říkal, ale motorka 1, víte, co myslím, takové ty závody, ta motorka asi z toho bych tak řekl 46, závodní číslo, nevím, kdo to je, nedívám se na to. Máme nějaký 69, takže piče. Musíš podržet, ne? Jo. 69 vybuchla. Počkej. Shots fire! Piče. Jsem si myslel, že mi to do toho bugne, no a nic, no. Jo, takže přijdeš. A jsi stírat si los I'm rich. A hele, teď tu byla jenom jednou. Už si někdo kupoval, a jsi stírat si los a dáš. Boom. 150 dolarů. Dvakrát větší profit, než si do toho dal. Takže. Říkám. Future a fakt super, jako říkám. Myslím si, že tohle to skoro žádný server nemá, nebo respektive žádný a další věc, proč zrovna jít na S4, nebo na S1, nebo celkově na Battle jsou prostě tady perfektní výhody a dost to vyplácí. Jak jsme si všimnout, tak teď už jsme si vlastně ukázali nějaké ty novinky, ještě si přečte Monroe News.
Nový achievement, koupit zbrojní průkaz, jasně. To byl vlastně přidán taky zbrojní průkaz, který jsme si můžete koupit v Amunitionu za 10 litrů a odepnul se na nějaké zbraně. Potom byl přidán nový achievement oslepující granát, což je taky hodně zajímavá věc. Takže nějaký nový kontakt, to nějak nepodstatné hráč, který je oslepen flashbangem, neuvidíme na hráčů samozřejmě. V konci příkazu jméno hotely, můžete najít svoje hotely pokud jasně v navigaci, změny, to jsou takové ty nepodstatné věci, ale jsou ty novinky. Já akorát nevím, jestli se flashbang nachází v AMU, ale můžeme to risknout, když tak bych vám ten flashbang ukázal, protože to je fakt zajímavá věc, která se může hodit na zabírání APEKu. Hodíte tam flashbang a boom, nikdo nic nevidí, lomen levý, ale tam máš ten APEK, víš co. Takže flashbang se určitě hodí. Tady tyhle ty domy jsem měl na S1, ne, ty ještě přidány nejsou. Tohle to jsou fakt perfektní domy v tom komerci. Tohle to je vlastně na Autónu Los Santos jeden dům a druhý ten je, druhý je v komerci a tyhle ty domy jsou fakt povedené vám toto. Tyhle ty domy na S1 mají cenu 200 milionů jeden. Takže perfektní domy. Takže zajedeme tady. Máš tady vlastně pořád zlatou NRG, hele, ale ty vole, jako nahý typek, který jezdí na závodní motorce po městě, tak to je hodně zajímavé. To by mohlo být výbušné, nebo z takové výbušniny. Oslepující granáty, ano. Takže kup, kolik stojí 1500, tak kupíme třeba, nevím, tolik, to je jedno asi. A vyzkoušíme si to naživo, takže dáš tady takhle, lomeno i oslepující granáty. Hodíš flashbang a dívej, co teď. Takže prostě masakr, dáš si inventář, oslepující granát a prostě jedeš. Ale teď si vím, že prostě i kdyby, tak 3 sekundy před koncem APEKu hodíš granát, přijdeš raz, dva, tři, a máš to, víš co. Takže perfektní future tohleto, ten flashbang, ten jsem, jako poslední věci, které updaty se mi fakt kurevsky líbí, protože to je fakt kurevsky propracované, když se na to podíváš. Ten flashbang to muselo zabrat kudovsky dost času, protože to není jakoby nějaká, jen to není future hry přímo, to je prostě, že to přímo nice udělal. A teďko bych vám asi mohli ukázat nějaký ten můj majetek, protože tak přece nějaké nové věci už jsem vám ukázal, ty hlavní, ale tak víš co, přece všichni chcou vidět, jak já jsem milionář, nebo milionář, všichni chcou vidět, jaký já mám nový majetek. Teďko jsem se v 200 zakodal nějak do těch skinů, ale říkám, tak co bych pro vás neudělal. Aha, máme teda nějaký 630 CZK, takže se půjdeme podívat na nějaké ty moje domy a potom ještě vytuníme Remington. Takže mám tady pořád tu moji nejdražší vilu, kde mám FT Stafford, takže perfektní domeček, perfektní, perfektní. A teď to nějak přeskočíme, neřešíme. Hej, ale ten drag s tím týpkem, to fakt v sobě sedí, to je sexy nejvíc. Tašku Idlewood našel hráč, no Idlewood, ale to říkám Idlewood, to je strašně sexy, to vymyslel Marťas. Takže tady máme, co jste ještě neviděli, teda obrovská vila, kterou má Richmond Roxman na jezdničce, fakt povedený dům, mám k tomu RTčko, ne FT, mám to jenom když se nudím, tak dělám RTčko, fakt super vila, líbí se mi, mám ji na nějakých 70 dnů, jedna z nejoblíbenějších vil, kterých mám, jo, pak mám vlastně tady tohle, kde mám NRG, jo, druhá největší vila, perfektní domeček, tenhle se mi kurevsky líbí, protože to je prostě tak ohraničené, nádherné prostě. Teď se teda dostáváme takovým dvou vozovkách menším, jo. Jinak už to tady začíná v celku rozehrávat, teď jsou třeba půl třetí, ale jak jsem tu přišel ve dvě, tak tu bylo nějakých 50 lidí, takže úplně super. Koupil jsem si tady ty dva domečky vedle sebe, což je vlastně tady tenhle ten, jo. Můžeme se podívat na interiér, mám tu vlastně mesu FT, nebo FT teda, má tu jenom specku ta mesa, ale k čemu tady budeš mít FT, víš co. Takže je tu vlastně tady tohleto. Hotovo, tak teďka si vlastně sednem do tady na motorku, pičo. Tak. A tady máme další domeček a ten Remington si půjdeme ještě nakonec věda vytunit. Tady jsem kupoval před půl hodinou, tak si už ti ukážeme, jak vypadá vnitř. Typický hotelový pokoj. A zajímavé je, že ten dům je, ten dům stojí nových 150 tisíc. A má to tenhle ten interiér, tak ten si můžeme vlastně změnit, no tak. Nevadí, takže si vezmeme ten Remington, který stojí 10 000 z webu, jsem si koupil, protože Remington jsem dlouho neměl. Když jsem ho měl nejoblíbenější auto Remington, protože to auto je fakt povedené, jo, to je super auto. A takže tak. A jinak přidávají se tu zase nějaké nové domy, dneska bylo přidáno 40 domů. Takže perfektní. Říkám, přijďte na čtvrku, máte velkou šanci mít nějaké lepší domy. Takže koupil jsem si tyhle ty dva, mám tu vlastně Dune jenom se speckou, protože to nebudu dělat FT, to je zbytečné. A
je to v celku v klidu domeček, jo, když se podíváte, tak vlastně máte to tady přímo, když vyjdete tady z vchodu, tak můžete jít do uvozovkách zahrady, která je vlastně tady takový nádherný pohled na Los Santos, což tenhle ten domeček je na prodej, tak mi můžete někdo napsat. A tak, takže, nádherný dům, jo, ale tak já spíš ty Mauhlandy, tohle jsou Richmeny, tyhle ty dva, takže tak. Potom tady je tenhle ten domeček je ještě víc povedený, protože když se podíváte, tak to je prostě vila. Tohle to je prostě dům, který jsem měl na S1 asi před 3 lety a doteď jsem litoval, že jsem toho domu, že jsem ten dům prodal, protože tohle to je fakt povedený domeček. A jak si můžete všimnout, tak tady tohle to je to, co se mi na tom domu vždycky líbilo, že tady je prostě terasa, ze které vidíte celkově na celé tady Rodeo až Market, jo, takže když máte na getáčku na nejvyšší detaily, máte k tomu nějaké enable, tak vidíte všude. Akorát problém je, že si, když z toho jste teda si chcete jít, zlomíte si nohu, ale to už jen vlastně na vaše vlastní riziko. Jinak nejlepší je, že vyjdete z baráku, víš co, úplně vstaneš a říkáš si, ty vole, dneska, počkej, vylezeš do baráku, vylezeš z baráku, ty vole, vstaneš, jo, a říkáš, to piče, sežal jsem pizzu, mám tak na piču den a vyběhneš před barák a hele, šlapka, a rovnou ti vykouří. Takže perfektně, takovýhle dům chce každý normální bohatý člověk. Vyjdeš z baraku, hned ti vykouří, víš co, za 50 korun, vole, super. Víš co, ale tak kdo by nechtěl vykouřit takovému sexy typkovi, jako je můj skin a ještě k tomu přes trencle, víš co, to je úplně to nejlepší, co můžeš udělat. Takže úplně super. A to by jsme měli, tyhle domy, chybí mi ještě jeden nějaký, ne, už mi chybí jenom tenhle ten. Takže to máme další domeček, který jsem si koupil, a tohle to je fakt raritka, jak si můžete všimnout, tohle to je dům, který se ukazuje v Robdeu, ale je to vlastně Richmond, ale má to tady obrovskou, no jednu z největších zahrad, co vlastně je v GTAčku, jsou takové stromy, jo, vlastně nějaký prales, jo, potom tady máš vlastně nějaké stromy, jo, nějaký javor, nebo co to je, nevím, pičo. Tady je ananás, vole, pičo, to je nějaký bambus, nebo co to je. A takhle, mám tady Vortex, protože se mi s ním dobře jezdí a tenhle ten dům mě stál kurevsky dost a je to fakt nádherná vilka. Má to interiér 4 velký, mám pocit, že to je, a fakt super domeček. Takže máme tu ještě něco. Tohle jsem ukázal. Pocit, že jsem na jeden dům zapomněl. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No, radši si to ještě jednou projdem, protože stejně jedem na druhou stranu a už se v těch domech moc nevyznám. A už jsem takový zapomnětlivý člověk, víte, jak to chodí. Takže tak. Jdeme si teda vytunit tady tenhle ten FT Remington. FT, piče, mi už toho je bez toho FT slova. Jdeme si teda vytunit tenhle ten Remington do tunírny, ať si na to můžu dát černou specku. A ať to vypadá nějak k světu, to autíčko. Jinak tady asi jsem na nic nezapomněl jsem na nic, ne, dobré. Takže tady mám ten Remington, to je fakt nádherný domeček, tenhle ten je taky, vlastně to je úplně, tohle to je skoro stejný domek, jak jsem ukazoval teďkom před chvilkou, jak jsme tam, jak to tam nemá ty dveře, akorát tady ten má výhled a tenhle ten ne. Takže, projedeme kolem té mojí, tady je nejdražší vily, tady je tak nějaký prales před barákem, jako fakt to chce každý. Jako normální bohatší mají prales mezi nohama, ale já mám prales před barákem, chápeš? To je prostě VIP, víš co? Takže prales před barákem, millionaire life. A jak si mi všimnu, tak tady na serveru je ten Darkip, se kterým jsem já měl kupovat nějaký domeček přes jednoho člověka. Ano, takže po videu se s ním domluvím, takže rychle jdeme vytunit auto, rychle to jdeme uložit. A dobré, takže. Zajdeme tady až dolů. S nikdo nevíte, kde je tunír na tady v losu na tyhle ty auta, to nemusíte dělat přes lomeno shop, což se vám kurevsky nevyplatí, tak je to dole je to vlastně to se zařazuje do víte, teď mi vypadlo úplně, mám pocit, že to je Los Santos taky ne. Píči, mi to vypadlo úplně.
No prostě do takové té části, kde prostě tam jste měli ty mise, závodit a tyhle ty věci, tam s těma savanama a tyhle ty věci. Já vám toho nedokážu, kde se to zrazuje. Já si vzpomenu časem, akorát já, jak tady už na S1 se, nebo tady vůbec nejezdím do této části Zlockovské, tak prostě víš, jak to chodí. Takže je to tady, ale je to až na druhé straně, takže dáme lomeno pozice, tak a je to Wylow Field, ty jasně Wylow Field, jak jsem mohl zapomenout, to snad není možné. Takže do Wylow Fieldu, a takže ty vole, ale to vypadá celku sockovsky tady ty dvě díry, teda ty dva vychuky ty vole. Ale to zepředu to vypadá jakože pak gangster, víš to, ten grip tady, prostě jde stylově, víš co. To není auto pro chudý, víš co, to není auto pro chudý. Hlavně tady tenhle ten bok nádherný, to je prostě krása tohle auto. Krása, ale fialové už se ho nikdy nedám, protože se pak z toho pobliju doslova, protože to auto je fakt hnusné, když je fialové a my se kdysi fialová líbila nejvíc ze všech specek na serveru, měl jsem to všude. Takže, color, černá samozřejmě, exhaust. Počkej, to je ten stejný akorát slimin, jo dobré, si dáme tenhle. Front bumper. Tak si dám tenhle. Misx. Si dám tohle, to vypadá nejlíp. Rear bumper. To vypadá líp. Side skirts. Takže to si dáme. Třeba tohle, to je asi jedno. Buď si na to dám dolary, jestli tady jsou katry, jo jsou tu, takže si dám katry, to se vždy logicky hodí nejvíc ke všemu, kar starého nepotřebuju, hydrauliku mám, teda hydrauliku teď už mám a nitra. Takže, jak se to zhrnem, máme tady nějaký, máme tady Remington s nádherně vytuněný, vypadá fakt nádherně. A tak kdo si ho chce ode mě okopírovat, tak si ho klidně okopírujte. To bylo všechno pro dnešní video, já vám děkuji za sledování a zdar.